Nacházíme se v jedné z typických restaurací dnes po 20. hodině a na mikrofon s námi promluví majitelka restaurace Monopol a Luna, Gabriela Schönbauerová. Můžete nám říct něco k dnešní situaci, jak jste se přidali k protestu? Dobrý den. No, připadlo nám, že už nám nezbývá nic jiného, než se k protestu přidat a hlavně jsme chtěli výzvu podpořit. Připadlo mi to smutné, aby vlastně to odskákala jedna restaurace a měli nějaký potom přísný pokuty, který možná nás čekají taky. Každopádně jsem si říkala, že čím víc nás bude, tak snad už ta vláda začne být schovývavější k nám a začne nás trošku vnímat jako opravdu živnostníky, který potřebují ty své živnosti udržet a že nám trošku pomůžou. Uvidíme. Nám jde hlavně o to, ať nás vláda a nechá už konečně na pokoji, nechá nás podnikat, tak jako jsme mohli podnikat předtím. A v případě toho, že nás nenechá podnikat, tak ať nám kompenzuje buď naše ztráty, ušlý zisk určitě nám nebude kompenzovat, ale to, co zatím posílá, je prostě výsměch všem živnostníkům, podnikatelům, restauratérům, který pravidelně platí daně. Měli jsme doteďka EET, všechny si ho mohli zkontrolovat, to EET, co odvádí, a vlastně najednou se vyplo. Takže konec. Co my od toho očekáváme? Přidalo se, vlastně spojili jsme se celkem 18 restauratérů s nějakýma 23 restauracema a do toho během dne volají další, že by se chtěli zapojit, jo, že si taky vyvěsili vlajku, že s tím souhlasí. Takže je nás opravdu hodně. Co my od toho očekáváme? Pro nás to spíš bylo takový, jako už se ozvat. Myslíme si, že zavřením 2 hodin večer od 8 do 10, že tím rozhodně se nesníží covidový čísla. To trošku už asi prostě jsme měli dost takových těch nesmyslů. Když to vezmu, ráno vyšlo, četla jsem, že nesmíme prodávat pivo v lahvi, odpoledne se to změnilo, můžeme. A to je, to bych mohla jmenovat další a další. Jo. Další, co teda vnímáme jako velký nesmysl v těchto nařízení, že po celé léto vlastně běžely lázně a důchodcům mohli využít slevový voucher, takže vnímám to tak, že ta vláda je vlastně nahnala do těch lázní, kde si myslím, že ten přenos byl hodně veliký. Další, nebyly nějak zajištěný domovy pro důchodce, takže ať mi tady někdo nemluví o tom, že se tady jedná, že jde hlavně o zdraví těch staroušků, té ohrožené skupiny, protože pro tu vláda neudělala nic nebo hodně pozdě. Takže ať mi neříkají, že prostě za tomu můžeme my restauratéři, k nám 80-letý lidi nechoděj, chodí sem mladí lidi a už jsme prostě měli potřebu se ozvat, že my za to nemůžeme. Proč jste se dnes zúčastnil této akce? Jednoznačně podpora. Jedno slovo, to se, já myslím, že to úplně stačí a vyjadřujete všechno, co tím myslíme. Dobře, vy? Podpora restaurace, kam rádi chodíme, nesouhlasíme s tím, jak v dnešní době vláda rozhoduje o tom, který vlastně podniky mají být zavřený, který ne. Nesouhlasíme s restrikcemi. Také se zapojíte? Ale za mě jednoznačně nesmyslnost vládních nařízení, chaotičnost jejich a tak celkově prostě. Určitě si myslím, že v této situaci děláme správnou věc. Myslím si, že lidi vlastně jsou víc jakoby v rizikovém prostředí, třeba v Kauflandu, v obchodních centrech. Myslím si, že tady jako dodržujeme všechny hygienické prostředky, děláme všechno tak, jak máme. A myslím si, že je to prostě nefér. Jo, vůči těm restauracím snad prostě to, co teď děláme, nám nějakým způsobem pomůže a bude líp. Já bych chtěl hlavně podpořit kolegy, který vlastně jsme se domluvili na tomhletom dvouhodinovém bojkotu. Nechceme nějak omezovat hygienické pravidla, ale chtěli jsme se postavit za restaurace, který vlastně už pomalu s přicházející třetí vlnou a jsou vlastně omezovány vlastně jenom my a pár dalších. A tohle to je neudržitelný prostě, co se týče financí, co se týká provozu zaměstnanců, stojí to peníze, stojí to čas, stojí to nervy. Jo? Chtěli bychom něco poukázat na něco, aby se s tím něco začalo dít a nevím, ne, uvidíme, co z toho bude, co z toho nebude. Nechtěli jsme samozřejmě vystavit sebe, svý rodiny nějakým pokutám za tohle, ale chtěli jsme trošičku něco rozmíchat a uvidíme, co to vyvolá, co ne.
podporujeme tuto restauraci, protože známe jeho majitele a systém PES, který je nastavený na třetí stupeň, je do 22.00. Takže my tady co prostě k tomu dodat? Takže my tady budeme sedět do 22.00 a hlavně my tuto restauraci podporujeme také proto, že my sem chodíme už asi 40 let. Takže už jenom tak trošku nostalgicky chceme, aby ta restaurace fungovala a víme, že to mají restauratéři velice těžké, takže dneska jsme touhletou formou je chtěli i podpořit. Takže doufáme, že ty restaurace zůstanou takhle otevřeny a že to přežijí.